Ahoj děti, na straně nadepsané O, prázdný obdelník, pokračujeme třetím cvičením. Přečtěte mi prosím zadání. Mhm, děkuji. Přečti řádky a já tady vidím na těch řádcích nová slova, tak je připravíme pomocí motýla. Tak čteme. M Ma... Co? So. Další slovo. La, so. To je ten provaz dlouhý. A pozor, ten nejdřív je jenom kytička. O, la, jméno dívky. Jo, a tady na konci vidím vykřičník, takže budeme na někoho volat. Na, ně, na koho voláme? Mámo. Na mámu voláme. Mámo. No, no, spíš maminko by bylo lepší. Tak teďka budeme volat. Olo. Olo. Olo voláme na dívku, která se jmenuje Ola. A lo to zase se jmenuje Ála, možná Alena. A ještě budeme volat, stále je tady křičník, Emo. Emo voláme na dívku jménem Emma. Výborně, ještě by to chtělo se připravit. Tak nebojte, bude to nulou. Tak čteme společně. Maso. LA-SO O-LA a volame. o A-LO Emo. Tak si myslím, že jsme důkladně připraveni a jste připraveni na to, abyste ta, tyto dva řádky přečetli samostatně. Prosím, přerušte video, přečtěte, záložka, bílá pastelka, nezapomeňte, a potom se ještě vraťte, ještě něco budeme dělat. Tak, držím vám palce, ať vám to jde. Výborně, děkuji. Tak ještě pro kontrolu přečtu já a budu se snažit jako dupnout hlasem na té první slabice. Maso. Laso. Ola. A volám teďka na někoho. Jo? Mámo. Olo. Alo. Emo. Výborně. Tak. A ještě jsem sliboval. Tak máme tady obrázek a na něm je maso. Prosím vás, diktujte mi, z jakých slabik složím slovo maso. Ma-so. Výborně. Jdeme dál. Ne pro vás. Víte, co to je? La-so. So. Mhm. Tak, malý prase. Ano, děkuji. Tak po slabikách. Se le. Tady máme. A skládáme. Má ma. Tohle zvíře znáte. láma. No, poraďte mě, co dělá ta dívka? Ne lame. Láme. Pozor na tu čárku. Tahle ta. le. A ještě tady něco máme. Znova to maso. Tak už jsme to prošli všechno. Já si myslím, že jste si připravili ke čtení opravdu důkladně celé cvičení a ještě byste ho někomu mohli přečíst.